Krásný jarní podvečer, vítáme vás při poslechu dalšího streamu Antre. Nemám to úplně přesně spočítané, ale tuším, že je to šťastné nebo nešťastné 13. číslo. Zdravíme vás z Královéhradecké galerie Václava Havla. A dnešním hostem je šéf nebo principál nebo manažer divadelního souboru JKTL Meziměstí Honza Kašpar, také herec z Donucení. A o tom si všechno budeme povídat v dnešním Antre. Honzo, já tě vítám. Ahoj všem. Přijel jsi vlakem? Musel jsem přijet vlakem, to by mě manželka neodpustila. Jak to? Manželka je výpravčí. No. V tom případě ano. Já ještě připomenu, že pokud chcete náš stream sledovat pravidelně, tak aby vám to neuniklo, odběr, like a zvoneček. A když se budete chtít podívat na další podrobnosti nebo také na fotografie, které pro nás pravidelně pořizuje Honza Slavíček, podívejte se na stránky VSVD, na naše záznamy na YouTube a nezapomeňte nám napsat otázky do chatu. Takže manželka je výpravčí a to mě úplně nahrálo. Já tě přeruším na začátku. Všude na každém tom videu říkáš, dejte nám zvoneček, dejte nám like. Ten zvoneček pro tebe mám, ale ten like jsem za boha nesehnal. Ten nikdy nemají. Děkuji, tak já začnu sbírat zvonečky. Ano. A lajky sbírám taky, prosím vás, jo, takže kdybyste... Ale to nevím, kde se prodávají, to u nás v horách ještě nemáme. U nás v horách, Meziměstí. Já jsem do upoutávky říkala, jestli nevíte, kde je Meziměstí, podívejte se na mapu. Ty jsi říkal, že jsi přijel vlakem. I dnes bude řeč o tom, že vlastně máte divadlo na nádraží. Takže kde je Meziměstí? Nahoře tam, kde lišky už ani dobrou noc nedávají. Tam už i ty lišky už tam nejsou, ty chcíply. Meziměstí, 3/4 Meziměstí je jedno velké nádraží. Takže zeptat se nádražáka, jestli v Meziměstí je nádraží, jestli tam jezdí vlak, jak se s mě zeptal před chvilkou. No a tak skutečně Meziměstí, nahoře u hranic, u Polských, u Broumova, městečko mezi... Meziměstí se údajně říká, že to je mezi městy. Takže mezi kterými městy? No, je to mezi Broumovem a Polským Mirošovem. Tehdy to byla, už tam ještě nebyly hranice, to byla jedna velká oblast. A jedna z variant, proč je zrovna Meziměstí, je, že to je mezi městy. Ale jestli to je pravda, to nikdo neví. Takže jak je velké Meziměstí? Kromě toho, když se odečte nádraží, tak malinký, máme asi 2 500 obyvatel, patří k nám asi tuším 3 vesnice. No a říkám, 3/4 toho je dráha, pak dlouho nic, pak 2 továrny a obchodák. Hospody tam máme asi tuším 1, která je furt zavřená, takže takový ideální městečko pro klid. Ideální městečko pro klid, ale ochotničí se tam už zatraceně dlouho, takže kdy jsou ty počátky toho divadelnictví obecně tam u vás? Obecně kroniky říkají, že už hodně dávno. Jo, ještě vlastně před minulým století, ale první zápisy se datují do minulého století vlastně, kdy se začínalo psát o německém divadle, protože Meziměstí bylo prakticky celý německý, tam z nějakých tehdy 1500 obyvatel, tam bylo možná 16 Čechů, na to všechno bylo německý, takže psalo se o německém divadle. A o českém divadle se prakticky začíná mluvit až po první světové válce. Jo, takže od té doby se začíná mluvit o českém divadle v Meziměstí. My jsme říkali, že jsi šéfem souboru JKTL a ten vzniknul kdy? Ten vzniknul zrovna před 14 dny, jsme měli 90 let výročí. Já jsem se lekla, že řekneš před 14 dny. Jo, jsme měli v úvozovkách oslavu 90 let, kdy jsem bez měsíc založil tehdy v nádražní restauraci, kde jinde, že jo? No, takže říkám 90 let. A jak se to tak seběhlo? To byli místní nádražáci, kteří zrovna čekali na odjezd vlaku? Nebo? Je to dost pravděpodobný, ale tehdy to bylo takový jako spíš takový vlastenecký, protože přece jenom historie říká, jaký to bylo s Němcema v pohraničí, takže ty Češi tam se tenkrát družili a jedna z těch družeb bylo právě i divadlo. No, takže tak nějak to... tu českou skupinu lidí drželo pohromadě, založili divadlo, od té doby se tam divadlo si hraje. Co hráli ze začátku? Byly to nějaké vlastenecké kusy? Jo, určitě jo, protože tehdy asi nic jiného moc nebylo. Tehdy nechápu, jak to mohli zvládnout. Udělali několik představení za rok. My děláme teďka jedno za 2 roky. Jo, takže asi podle toho, co samozřejmě vypadalo. Určitě bylo jiný hospodské představení pro pár pozvaných hostů, kdy si zahráli možná 2krát a určitě něco jiného divadlo dneska. Ale rozhodně to byly nějaké takové ty vlastenecké bojujme a držme se tady pohromadě všichni. Já vím, že člověk jako většinou se úplně neohlíží do té dávné historie, ale když potom přijde nějaké výročí, jako třeba 90 let, tak přece jenom začne listovat těmi archivy. Bylo tam něco jako zajímavého, co tě třeba jako samotného jako překvapilo? No, abych pravdu řekl, asi moc ne, že by tam bylo něco úplně speciálního, co by mě utkvělo v paměti, to asi moc ne. Možná spíš, jak se ty lidi dávali dohromady, ale není tam, ty kroniky nejsou zas tak nějak podrobný, tam bylo vypsané víceméně, co se hrálo, kde se hrálo, jo, že přišel pan starosta, to bylo všechno, ale nějak detailně to rozepisované nebylo. Když tady byla Marcela Kollertová z Červeného kostelce, tak říkala, že vlastně v tom Červeném kostelci vždycky hrály celé rodiny a ty tvořily ten soubor. Byla to i tam třeba jako rodinná záležitost? Určitě jo, znám mnohé rodiny, které tam hrály, dneska už to teda zase tak rodinná záležitost není, ale ty 70. a 80. léta to skutečně byly celé rodiny, ale v našem případě to platí tuplem, protože vlastně rodina Kašparova a i teďka vlastně Kozáková, musím to říct, Kozáková, moje segra, režisérka, takže my jsme vlastně vyrůstali od začátku v divadle. Moji rodiče vlastně teďka nejstarší vlastně divadelníci Meziměstí, mimochodem. Dneska v tuhle chvíli mají diamantovou svatbu. Jo, takže gratulujeme. Rodičové na vás. Jo. A to určitě. Jo, na vaši diamantovou svatbu dneska. No, takže vlastně ty nás tomu divadlu přitáhli už od malinka. Násilím. My jsme tam asi museli chodit, aby jsme neměli nás uhlídat, jo, babičky byly daleko, takže jsme tam asi chodit museli. A pak jsme tam asi chodili, protože se nás nestarali, mohli jsme lítat po divadle, že jsme měli takový trochu volno. No a občas tam člověk dozvěděl takový ty drbárny, co dospělí, o čem dospělí mluví, tak my jsme poslouchali. No. Protože to je zajímavé, že když jsou lidi na divadle, třeba na té zkoušce a tak vlastně ten vztah mezi nimi je takový mnohem otevřenější než kdykoliv jinde. A že si vůbec nevšímají, že tam jsou ty děti a asi občas řeknou i něco, co by normálně doma rozhodně neprosáklo. No, to určitě nějaké takové situace byly občas, to řekli moje rodiče, ježišmarja, moji hodný, slušní rodiče, občas nějaký to jadrný slovo tam taky někde padlo a zvlášť, když se picnuli někde, tak... A to my jsme jako děcka hrozně rádi poslouchali. Jako takže vám to přišlo sympatické. Určitě. A jak se stalo, že vlastně máte divadlo na nádraží? Teda teďka je to vlastně úplně bezpředmětná otázka, když jsem se dozvěděla, že celé Meziměstí je v podstatě jedno velké nádraží. No, to vlastně vzniklo taky někdy po té první světové válce, kdy, kdybychom měli říct historicky, tak Meziměstí se postavilo ohromné nádraží, který mělo být jeden z hlavních přechodů mezi Pruskem a Rakouskem. Akorát prostě historie, první světová válka to trochu změnila a to divadlo, ohromné nádraží zůstalo prázdný. A tak vlastně, když se Češi snažili sehnat nějaké divadlo, protože Meziměstí bylo jeviště pouze německý, ale nechtěli moc chodit hrát na německé divadlo, nebo na německé jeviště, ta scháněli svoje zázemí a kam jinam než na nádraží, který byl opuštěný. A okolo bylo pár velkých továren a nádražní ohromná budova. A byly tam i čekárny, mimochodem velikánský. A tehdy zkrátka se pronajali levou stranu nádraží, což byla pruská část. Takže tam postavili velký dřevěný jeviště a psalo se v kronikách, že to bylo tehdy nejmodernější jeviště na Broumovsku. Co tím mysleli, to nevím, ale zkrátka tak se dostali na nádraží. A většinou i potom v budoucnosti půlka souboru byla většinou nádražáci, nebo aspoň někoho v rodině měli nádražáka. A i dráha byla v budoucnosti i velkým podporovatelem divadelního souboru a divadla jako takového. No, tak tam také zůstalo. Tak my teď skočíme do současnosti. Pustíme si ukázky z některých inscenací, které vznikly v Meziměstí v posledních letech, a to je vlastně ten soubor, jak jsem ho poznala třeba já osobně. Tak jdeme na to. Ne, teď to nejde. Okamžitě. Okamžitě to taky nejde, já nemám klíč. Já mám univerzál, já vám odemknu. No tak teď babora. Ne. Bez ruší. Jo? To je jediný místo, kde já se můžu v klidu vyspat. Pokud teda nepřijde nějaké poblázení, nemyslí večer. No nic, no. Nic? Dám si tady po věci předuby. Zvoňte pouze v případě kulhavky, šlintavky nebo prasečí šipky. Já jiný zvonění neslyším. Paní na tohle! Odkud? Přes obě místnosti. Musím projít. Co řekneš, že ti neteče voda nebo co? Nic. Prosím vás, v našem patře neteče voda. Tak prosím to jdu, běž. Tohle byl úplně úžasný pohled do zákulisí, to, co jsme viděli na závěr. Takže možná kvůli tomuhle všemu to všichni děláme. Kvůli tomu, že je nám jako dobře i v tom zákulisí, že se dobře bavíme, že se smějeme, že to za to stojí. Těchto těch situací asi bývá hodně. Bývá, a zvlášť, když jsou derniéry. Tam se kravin navymýšlí spoustu. To vlastně ten poslední záběr, to bylo z představení Úžasná svatba, tuším. No, tam jsme dělali různé blbosti a mě napadlo nic jiného, než jim vlíst do toho, do představení. Tam to bylo představení, kde se to odehrávalo v hotelu, byly tam dvě místnosti hotelové. No, tak já jsem se obliknul do županu a prostě zkrátka jsem z ničeho nic prošel županu skrz obě dvě místnosti během hry. Hra se zastavila, koukali na mě, nevěděli, co se děje. Já jsem se šel vykoupat do vedlejší místnosti. No, nevím, jestli bych byla jako herečka úplně nadšená, kdyby mi tohle to udělala. A tady to bylo takové slabší odvar jenom. Jako dějí se horší věci na derniérách? No jo, to když to, já jsem schopný na potom vylíst a udělat tam cokoliv. Jo, když je derniéra, to byly tuším Klíče na neděli. Tam byla jedna scéna, kdy byly dva páry, ty spolu chlastali a na závěr ty scény hrajou flašku, což já jsem samozřejmě věděl. A tu flašku musel mít prázdnou. Samozřejmě na každý představení se hraje s čajem. No tak když to byla derniéra, no tak jsem řekl, tak přece to nenecháme čaj, ale jelikož se ho hlídají, tak jsme ho tam nemohli dát před představením. No tak jsem řekl, tak jim ho tam dáme během představení. Tak jsem vlez na jeviště, zastavil se představení a řekl jsem divákům, nezlobte se, já to teďka na chvilku přeruším, všichni víte, že se pije tady čaj, ale zkusíme, jak to vypadá, když se pije s alkoholem. Sebrali jsme jim flašky a dali jsme jim tam tvrdý. Měli tam ferneta a zelenou. A celá scéna byla o tom, že během 5 minut museli tu flašku mít prázdnou, jo, aby mohli hrát tu flašku. A kdo dohrál to představení? Dohráli to. Nekecám, ta scéna trvala 5 minut a oni měli decáky, takže oni tu vybrali si zelenou, tu zelenou nalili do dvou decáku a vyklopili to do sebe. A oni skutečně tu flašku vyprázdnili a dohráli to. Ale za zákulisím to teda málem vyhodili. No, ale... Zelenou jsem ještě nikdy v životě nepila, se přiznám. Tak, když skočíme v té historii 90 leté do dneška, jaký je vlastně ten dnešní soubor? Kolik je vás aktivních? 14 s řidičem autobusu. No, skutečně jo. Myslím, že 14... Vždycky, když objednávám večeři, tak nás objednávám 14. A to v tom je i řidiče autobusu, takže dost malý soubor. Máte ideální rozložení v souboru, myslím jako muži, ženy, mladí, staří? Máme jednu holku, ty je, a Aneško, promiň, kolem 20, já se nepamatuju, kolik ti je. Prostě mladá krásná holka. Potom je velký skok, pak tam jsem mladý krásný já. Mm-hmm. A pak tam je další skok a pak tam jsou ty starší. Ne, tak skutečně máme tam dost blbý rozložení. Nic moc. Začínáme stárnout. No tak to je asi problém každého souboru, že někde jsou tam nějaké ty generační skoky, ale je snadné se v Meziměstí najít pokračovatele a vlastně nějakou novou generaci. Kdybyste třeba udělali jako konkurs nebo tam se vydali od domu k domu, našli byste tam nějaké pokračovatele? Skutečně, když chceme někoho natáhnout divadlo, tak musíme za ním přijít, hele, ty budeš dobrý, ty tam musíš jít, ukecávat ho. Když jsem to udělal jakoby nějaký nábor a reklamu jsem dělal, tak se nám hlásili, ale všechno to byly 13, 14, 15. Jo, my jsme potřebovali holku, který kolem 18, která tam bude běhat v podprsence v kalhotkách, tak to jsem jaksi, my nás asi zavřeli. Takže sehnat nový lidí, nic moc. Jaká je vlastně vaše dramaturgie? Já se přiznám, že vás znám jako skvělé komediografy, jako že děláte ty komedie, neviděla jsem od vás nic vážného, takže jakým způsobem si hledáte inscenace, které budete dělat? No, ten výběr je totiž složitý. Za prvé musíme tam mít ansábl, což nemáme, máme hrozně úzký výběr, a potom to jsou samozřejmě peníze, autorské práva. Když už něco najdeme z perfektního, co by nám perfektně sedělo, krásný scénář, tak pak se zeptám na autorský práva a říkám, jo, 100 000. A po amatérech 100 000 je neštěstí, že jo. No, takže vybíráme to, co můžeme a na co máme lidi. A na co máme finančně. A to si myslím, že tohle je velké téma pro všechny amatéry, nebo chcete-li ochotníky, protože s tímhle se asi setkáváme úplně všichni. A mně se to stalo už mockrát. Ta částka 100 000 to není úplně střelená od boku. Myslím si, že už jsem chtěla dělat 2 hry, kde byly autorské práva, která začínala na 75 000, ale třeba i menší soubory může rozložit částka 30 000, co si budeme povídat, anebo třeba 3 000 za představení. Takže když něco hrozně moc chcete dělat, zároveň znáte tyhle ty podmínky, počítáte, nebo si říkáte, jdeme do toho risku, doženeme to na zájezdech? Zatím jsme, vždycky, když to bylo o penězích, tak jsme zavřeli, dali jsme to pryč. A snažíme se vybírat tak, aby, protože většinou ty náklady potom táhne ten pořadatel. Jo, my to z něho nějakým způsobem musíme vytáhnout. A pokud já přijedu někam, nebo nabídnu naše divadlo a řeknu jim, my u vás budeme hrát za párek a za dopravu, ale dáte 5 000 za autorské práva, tak to se nás nikdo nepozve, že jo. Takže musíme s touhletou filozofií taky kalkulovat, aby jsme si vůbec hráli. Jo. A sice máme nějaký sponzory, ale ne takový, aby jsme se mohli dovolit dát 50 000 jenom za autorské práva, aby jsme to nemuseli účtovat těm pořadatelům. To je neštěstí. Já jsem kdysi naivně se objednala na schůzku do Dilie, kde jsem se promluvila s tehdejším panem ředitelem a snažila jsem se mu vysvětlit rozdíl mezi amatérským a profesionálním divadlem. Dostala jsem výbornou kávu, hodinu jsme se skvěle popovídali a výsledek jednání byl 0 s tím, že jsem se dozvěděla, že vlastně ve světě se to amatérské a profesionální divadlo za stolik nerozlišuje, že je to čistě specificky skoro možná až český fenomén a že se to těžko těm zahraničním agenturám vysvětluje. Náš soubor se kolikrát snažil kontaktovat přímo autora a pak i došlo k nějaké slevě, ale Honzo, přijde ti tohleto nastavení spravedlivé, nebo prostě to bereš jako fakt, že to tak je? Je to těžký. Když se člověk jako postaví do role toho, kdo to vymyslel tu hru, jakou s tím měl práci a že ho to živí, tak jako na druhou stranu si řeknu, proč já bych to měl nějakým autorům dávat, já potřebuji taky žít, že jo? Tak z jeho pohledu to chápu. Možná bych to udělal tak, dobře, amatéři, máte to, tady dejte mě 2000, jo, dějte s tím, co chcete, a amatéři, profici, vy mě budete živit. Jo, amatéři, tak si zahrajte. Takhle se k nám zachoval třeba Procházka. Jo, teďka jsme měli 2 hry od něj a první hru nám dal za korunu. Jo, takže to byla paráda a teďka tu další hru máme od něj ne za korunu, ale za rozumný peníz. On asi si je vědomý, kdo to je amatér, takže tam to jde. No ono to možná spěje k tomu, protože já jsem si všimla, že autorská práva v této covidové době paradoxně podražila i agenturní poplatky, i poplatky za překladatele, takže možná budeme hrát jenom české a autorské hry. To je možný. My jsme, tuším, to byla úžasná hladba, tam byl autor Havden, nebo se to čte, nevím, to je jedno. A ten autorský práva pro Českou republiku pro amatéry neexistovaly. Prostě Dilia nám řekla, ne, hrát to nemůžete, pro amatéry neexistují. No tak jedna z našich hereček nelenila, sehnala na ní telefon, zavolala do Anglie a mluvila přímo s ním a on jim dal, jo, hrajte to. Takže my jsme byli asi první, asi jediný, kdo měl autorské práva v republice. Ale nehráli jste to jako jediný, jako amatéři. Ne, právě, ale my jsme to asi měli možná jako jediný povolený. Ne, možná jsme to jediný měli povolený. Vždycky jsme se ptali, kde pak jste za autorské práva. No to se radši neptejte, že jo? Tak na to se nikdo neptá radši. Jsou takový. Tak tuhletu kapitolu přeskočíme. Jenom bych chtěla říct, že posloucháte stream Antre. Kdybyste měli nějakou otázku, tak ji určitě dejte do chatu. Teď jsme tady otevřeli velké téma těch autorských práv, takže pokud herské pomlčka ochotnické divadlo, možná máte skutečně k tomu, co říct. Napište nám to, váš názor nás zajímá. Jak už jsem řekla, vysíláme z Galerie Václava Havla. Tomáš Miro Záhořík, tento obraz, prohlédněte si ho nejdříve, já vám potom řeknu, jak se jmenuje. Jmenuje se Strom u lesa. A neb, to bych vám hrozně ráda řekla, ale já, já nepoužívám vulgarizmy. Cesta do... Píp. Všichni jste se to krásně domysleli. Dejte nám odběr, dejte nám like, dejte nám zvoneček. A my se teď podíváme na další fotografie divadelního souboru JKTL Meziměstí. Tahle fotografie ta mě velice zaujala, protože vidím improvizované postavené jeviště v tělocvičně. Já myslela, že máte divadlo. Ne, to hrajeme, to je na výjezdu. To jsou Martinkovice. A tam mají kulturák a ten kulturák je zároveň tělocvičná. Aha. No, takže je vidět, že můžeme hrát absolutně kdekoliv. Že se to dá přizpůsobit. No. Tak, co pak je to je ta scéna, to je ta úžasná sodoba, kdy chlastali a my jsme tam vyměnili tu flašku, o které jsem mluvil. Takže přesně to je ta scéna, kterou jsem zastavil a oni tam museli vypít celou flašku tvrdýho. Jdeme dál. Tak, tohle je velice lehtivá už scéna, ale to vlastně jakoby odpovídá i těm inscenacím, které hrajete, protože jsou to většinou takové komedie na hraně. Jsou. Občas mě někdo zeptá, zase budete hrát nějakou čuňárnu? Já vlastně vtipné, že když jdou tyto fotky po sobě... Tohle bych upozornil, tohle jsou dva učitelé. Oba dva to jsou učitelé a užívali si to. Ten vpravo, chvilku mu to dalo, jako aby se odvážil a udělal to nakonec. No. Toto jsem viděla asi 3krát, musím si přiznat. Velice dobře jsem se bavila. To vlastně tvoje sestra, Irena, nejenže režíruje všechny ty situační komedie a dvéřovky, tam jak to frčí a tak, ale ona si v tom vždycky ještě jako zahraje. Jak to vlastně zvládá tohleto? No vždycky ne. Takhle, ona by chtěla hrát. Chtěla hrát, vždycky říká, já už si na to režii, já už to dělat nechci, já si chci zahrát. Ale protože ví, že nikoho jiného nemáme, tak musí. A když nemáme nikoho, kdo nám do nějaké role chybí, tak do ní zaskočí, nebo alternuje. Tak, tohle vypadá velice lehčivě. Ano, zdravím Veroniku, kdy skutečně tady ta scéna, ta trvá, když to řeknu, 10 sekund. Ona tam vyběhne, také zvedne ruku, ježišmarja, lekne se a zase zaběhne. Kvůli 10sekundové scéně jsme šili celý kostým. Ale vypadá to báječně, se musím přiznat. Tak, teď vlastně vidíme, že i putujete. Tohle musím říct, že je Pardubický festival Pernštejnlav, kde jste vlastně hráli s velkým úspěchem, ale bylo jako těžké vás dát dohromady, protože ty letní termíny, je to uprostřed léta, to nebývá s vámi úplně jednoduché. Léto je pro nás neštěstí, protože všichni máme dovolený, každý má nějak jinak a je to neštěstí. Takhle máme občas problém s Košumberkem, takže tam už se domlouváme, my si u vás hrozně rádi zahrajeme, ale strašně nás až úplně někam nakonec, ideálně na začátek září, už lidi nebudou mít dovolený, když už jsou zpátky z dovolený, aby jsme se mohli zahrát. Pernštejnlav je na přelomu července a srpna a letos doufám, že vás přivítáme v plné poldní na konci července. Tady je už zmiňovaný Košumberk, Košumberské divadelní léto. Už jsme ve streamu Antre o něm mluvili, že to je vlastně festival s pěknou atmosférou, kde jsou skvělí diváci. Určitě, jezdíme tam hrozně rádi, byli jsme tam několikrát, úžasná atmosféra a zvlášť, že do toho prší, pokud je vichřice, padají, to jsme zažili. Když držíte ze zadu kulisy, aby vám nevones vítr, lampy praskají, potržení prší voda, ideální. No a tohle už je stěhování, takže... Takhle se výjíždí po každý na zájezd, ano. Všechno to tam naložit, a takže vlastně, když už navrhujete tu scénu, tak přemýšlíte, jako vejde se nám to do toho auta, nevejde se nám to do toho, jak to udělat? Ano, musíme vždycky tak nějak trochu kalkulovat, ale... Jedno slovo mají kulisáci, druhé slovo má režisérka. My říkám, ne, prosím tě, těch 15 dveří tam skutečně nemůže být. Taky ukecáme, aby to stáhlo na 14 dveří jenom. Jo. A tak a teď vlastně ještě přeskočíme do jednoho tématu, o kterém jsem vůbec nic netušila, a to je, že váš soubor si zahrál ve filmu? No, ve filmu. Já to říkám, že jsme se zahráli ve filmu, ono to dobře zní. No, zní to výborně. No, ale byl to spíš dokumentární film. Na Broumovsku byl za první světové války ohromný zajatecký lágr. A byli v něm převážně tuším Srbové. A jednou nás oslovil jeden člověk z Broumovska, který se zajímá o kulturu, historii takový, že jeho oslovil nějaký srbský režisér, že by tady na Broumovsku chtěl o tom lágru natočit nějaký dokument a že potřebuje na to lidi. No tak samozřejmě první se zeptal nás, jsou tam i kolegové z Polického divadla a stáhli nás do Broumova asi na 3 místa. No tak nás tam nalíčili a strávili jsme 3 dny nošením rakví, stloukali jsme rakve, nosili jsme je doprava, doleva, doprava, doleva a také celý den. Pak jsme třeba 3 hodiny čekali na další záběr. No, dobrý, ale všude se vytahujeme, že jsme hráli ve filmu. A jaká to byla zkušenost? Perfektní. Perfektní, zase člověk vidí to z jiné strany, jo, než je ten divadelní. Samozřejmě, když je to divadelník, tak ví, že se musí neustále zkoušet dokola a furt dokola a z téhle strany. Takže moc velké překvapení to nebylo, ale bylo to příjemný zážitek. Tak a teď se dostáváme k dalšímu tématu. První meziměstské divadelní hry, tram tadadá, 1955. Jo. To už skoro se mi chce vytáhnout mávátka. Jak vlastně uprostřed toho socialismu vznikly divadelní hry? Ono tam je napsané. V rámci 10. výročí osvobození rodu armádou a měsíce Československo-sovětského přátelství. Tak už je důvod, jo, proč to bylo. No. Proč udělat divadelní festival? Ano. Šeříkový sad, to je místo Višňového sadu. Tak to bych kecal, to nevím, tak je daleko. Ne, to byl jenom takový for. Ale skutečně tehdy, co tak znám z vyprávění, přece jenom v té době jsem ještě nebyl, tak si brali si vzor z Hronova, který je kousek od nás, a zkusili založit taky divadelní hry. Dopadlo to naštěstí. A dá se říct, že meziměstské divadelní hry jsou jednou z nejstarších festivalů v republice, který je skutečně čistě amatérská přehlídka. Že je spoustu přehlídek, které jsou starší, ale tam mezi tím hrajou profíci, anebo mezi tím mají nějakou výstavu. Prostě není to úplně specifická přehlídka amatérského divadla, jako je ta naše. No, tak se s tím taky všude vytahujeme. Od roku 1955. Tato přehlídka byla přerušena celkem 3krát. Ano. Za prvé kvůli požáru, to vyhořelo divadlo. O tom jsme se nedávno bavili s mým tátou, který byl pamětník, že začaly divadelní hry, odehrálo si jedno představení, potom byla večer nějaká tancovačka a najednou začalo něco kapat ze stropu, doslova kapat, a to byl železný rošt, který byl ve stropě a tam kapal lidem do piva. Tak něco se děje. No a najednou začíná hroutit strop. Lidi panika, utíkali ven, no a divadlo nám vyhořelo. Tehdy to bylo někde od nějakých kamen. Bylo od komínu, Po druhé tu přestávku způsobilo co? Krize po sametové revoluce, kdy holt kultura prostě v Meziměstí skončila. Skončil s ní i divadelní soubor. Přece jenom lidi začali mít jiný zájmy. Začal mít zájem, větší zájmy bylo zaměstnání, rodina, i financování bylo jiný, prostě celé se to rozpadlo a skončily i divadelní hry. No a po třetí, světe div se. Světe div se, ano. Tento podzim. Co pak to asi bylo? Ne, nám se nechtělo dělat divadlo, tak jsme to svalili na koronavir. A jsme si oddechli, konečně dáme si nohy na stůl, nepůjdeme nikam. Nebudeme dělat divadlo. Nebudeme dělat divadlo, ale ono to tak jako určitě samozřejmě není. Sledujete Antre, stream, který pro vás pořádá Volné sdružení východočeských divadelníků. Mimochodem tento soubor DS JKTL Meziměstí jsou členy našeho Volného sdružení. No a teď už by mě teda zajímalo, abychom se vrátili přímo k tobě. Ty jsi teda říkal, že jste pobíhali po divadle, zatímco rodiče byli aktivní, ale to ještě neznamená, že se potomci pustí do divadla. Kdy vlastně přišel ten moment, kdy už to nebylo, že jsem v divadle jenom proto, že mě rodiče nemají kam dát, kdy jsem v divadle, protože už tam chci být? No, asi bych nemohl mluvit zrovna o divadle, i když vlastně asi jo. Já jsem poprvé na jevišti stál jako dítě, nevím, kolik mě mohlo být, 6. 7. třída, kdy jsem hrál v nějakém dětském představení, kdy jsem s mojí kamarádkou dělali takový jakoby průvodce pohádkou. Procházeli jsme pohádkou, seděli jsme na lavičce, povídali jsme si o ty pohádce, potom v pozadí se ta pohádka za náma hrála, my jsme potom přešli do jiné pohádky, zase jsme si o ní povídali a zase za náma se ta pohádka hrála. Takže to je asi můj první takový nějaký záběr do divadelnictví. Pak jsem asi se v divadle, o to nedá se říct divadlo, se ocit ve škole v České Třebový, kdy jsem se tam taky motal okolo, ono se nedá říct divadla, spíš takový nějaký přednosů fučíka třeba. Když jsme se potřebovali ulit ze školy, tak jsme s učitelkou češtiny odkejvali, a že budeme něco nacvičovat, nějaký pásmo, tak jsme nacvičovali. Zabralo nám to několik hodin hrozných, kde jsme nemuseli chodit na češtinu. A já vám do dneška můžu říct přesně, co jsem tehdy tam recitoval. Když to, na kameru. Tam je na kameru. Ano. Když to s něčím pohne. A to je celý. To je moje celé představení. Touto větou jsem se udržel několik týdnů ulejvání ze školy. Nás byla také fronta, jako vedle sebe jsme stáli kluci a každý říkal nějakou větu a na mě vyšla tady jediná věta. Když to s něčím pohne. Když to s něčím pohne. Ten kluk, co stál vedle mě, to měl delší. Ten měl asi 2 věty, když to smrtí vlastně přežiješ. Tak řekl Pučík, ale my jsme se s tím mohli ulejvat ze školy a měli jsme 1 u češtinářky a bylo to paráda. Tak všichni víme, že není malých rolí, že? Ano, samozřejmě. Ale ty jsi mi vlastně o sobě napsal, že jsi momentálně herec Donucení. Co to znamená? Já hraju jenom, když skutečně musím. Jo? Já jsem s našima divadelníkama, myslím jako s dospělákama, hrál jednou, ještě se Starou Jardou. To bylo v 88. To jsem hrál Honzu Mračna v Dalskabátech. Ta to byla veliká role. A potom jsem už hrát přestal. Já jsem se na to jeviště nikdy nějak nehrnul, až jsem tam byl jednou dohrnut, kdy jsme už byli v plném hraní a vypadl nám jeden člověk, že nemohl hrát. Tehdy jsem musel vrhnout. Tam byl kousek vlastně ukázky doktora Uzla, v těch trenkách jsem tam chodil. A tak to byla krátká role, tam to bylo 10 minut, takže to jsem i text udržel v hlavě. No, ne, počkej, no. Honzo. Proč? Necítíš se na tom jevišti dobře? To ne. Já jsem sklerotik. Takže je to jenom o textu? A o mém zdraví. Já bohužel ze zdravotních důvodů nemůžu skákat po jevišti jako koza. A když někdo vidí, jak chodím, tak holt se to na jevišti nehodí. Zkrátka je to tak daný. Mohl jsem vlastně teďka hrát jednu roli, ta celá role byla na vozejku. No tak to je dobrý, to nemusím hodit, to zvládnu. Dokonce jsem ji začal už i zkoušet, ale potom mě režisérka Sjekda říkala, hele, ty i když sedíš na tom vozejku, tak přes tebe nejsou vidět ostatní herci. Jo, takže já tam musím dát někoho menšího. No takže jsem chvilku zkoušel a potom mě z té role vyšroupla. Já jsem teda do dneška vděčný, protože ten člověk, který šel po mně, se na toho roli hodil daleko víc a já jsem se nemusel učit texty. Ale i tak, jak se cítíš, když hraješ? Když náhodou hraješ? Asi dobře. To jo. Jsem chtěla slyšet. Asi dobře, protože jsem Kašpara, to mám v jménu, jo, tak už tak nějak na tom jevišti ten Kašpara občas člověk ze sebe musí udělat. Protože vlastně moje pracovní náplň je dávat dohromady nějaké divadelní přehlídky, takže vždycky, když komunikuji s vaším souborem, tak komunikuji s tebou. Jsi zkrátka principál, šéf, manažer, ať už si to nazveme jakkoliv. Principál, to říct dobře. Ale zároveň nejseš umělecky angažovaný, ne. což většinou nebývá vůbec v souborech. Takže já se ptám, má to své výhody mít tenhle ten odstup, nadhled tím, že vlastně nejseš ten herec, nejseš ten režisér a seš opravdu jenom v této organizační nebo byly produkční roli. Cítíš, že ti to přináší nějaké výhody? Třeba, že i vlastně můžeš třeba víc kritizovat? To je dobrá věta. Musím do toho kecat a my si do toho kecat nenechají. Já se snažím jít do toho nějak nezasahovat, do toho hraní vůbec ne. Samozřejmě občas nějakou připomínku mám, ale necítím se na to být nějaký kompetentní, abych do toho mohl kecat. Takže pokud si můžu dělat takovou tu svoji roli manažerskou a takový ty všechno to okolo, tak jsem spokojený. Tak my se podíváme na další fotografie. A to jsou ty dva skabáty. Tak, to znamená, že ten vysoký mladý muž. A to vedle, to je moje bývalá manželka, která v tu chvíli je těhotná, takže tam jsou 3 Kašpaři. V tuhle chvíli? Ano. Na té fotografii? Ano. Bože, to mě připomíná mě. Tak, ale tady vidíme, že hraješ. No to nehraju, to je taky derniéra. Aha. Takže to jsem zase na jeviště. Tam totiž to byla scéna, kdy Aleš Kučeru, to je ten, co tam sedí, vylez z koupelny a chytnul ho tam druhý herec, co v té koupelně dělá. A on se mu vymluval na to, že tam někoho má a vyplynulo, že tam má chlapa v té koupelně. Mm-hmm. Přitom on tam má manželku toho druhého herce. No já říkám, tak když tam má chlapa, tak já mu ho tam dám. No tak když tady ta scéna byla, on z toho vylez, tak já jsem vylez za ním, tak je ustrojený. A řekl jsem mu, bylo to s tebou úžasný hochu, a odešel jsem. Dal jsem mu pusu na čelo a odešel jsem. Měl jsem na sobě tanga, takže dovedeš si představit mě a tanga. No ty se toho nebojíš. A co herci, jako ustáli to? Kromě toho, že se začali chechtat, chvilku dejchali, tak potom to šlo, no. Tak pojďme se podívat dál na tvoje fotky vlastně z divadla jako takového, takže tady vlastně jsi s kolegou. Chudák teďka to vypadá, on, že má 150 cm. Tak a to už je sestra, ano. Vaše kmenová režisérka a výborná herečka, to můžu říct sama za sebe, tak jak jsem ji viděla, Irena. Jak spolu vycházíte? Musíme. Ona mě od jak živa mlátila. Takže starší? Ano, já bych chtěl zdůraznit, moje sestra je starší. Ne stará, to nechci říct, ale ona je starší trošičku, malinko je starší a od jak živa mě mlátila a furt, takže já ji teďka musím vracet trochu. Jo, rozumím. Já jsem taky starší sestra ze 2 sester, takže rozumím jí a mám moje pochopení. Za zvukovým pultem je to vlastně tvoje role taky? Jo, no já si říkám, to je moje hlavní role při představení. Jo, protože já vlastně dělám zvuk, hudbu a všechno možné okolo. Tak a tohle je z Vysokého nad Jizerou, pokud se nemýlím. Ano, to je z Vysokého. Jaké to je, když člověk jako přijede a je to tam úplně všechno jinak, než je zvyklý doma? Ale vy hodně vlastně cestujete, takže asi jsi flexibilní. Dá se říct, že jsme zvyklí. Už my si vozíme nějakou tu techniku, si vozíme svoji, konkrétně třeba přehrávač, aby člověk už to měl nalatnutý. A většinou to v těch divadlech je většinou stejný. Nebo už dopředu, když jdeme na nějaký cizí divadlo, tak se ptáme, co tam mají vybavení, jak to mají udělaný, aby se nepřijeli úplně do něčeho, s čím nepočítáme. Honzo, jaký byl rok 2020 v Meziměstí ve vašem souboru? Blbej. Blbej. Samozřejmě začalo to na jaře, když asi jako všude, když jsme normálně jezdili na jedno 100, přestali jsme jezdit. A tak jsme říkali, tak chvilku to přežijeme, ty dvě představení odložíme a bude to. No a bohužel to tak nedopadlo. A jsme říkali, tak budeme zkoušet, nebudeme zkoušet, asi nebudeme. Až se to potom v létě zase obnovilo, jeli jsme do Košumberka, jeli jsme do Nový Paky a do Třebechovic a zase Bác. Zase všechno zavřený. Takže my jsme přemýšleli, jestli se vůbec budeme scházet, jestli se budeme ostat na pivo. Jo? Jednak to bylo zakázané, to bylo blbý, a jednak jsme mezi sebou zkrátka měli, nebo máme věkovou kategorii, která se bála. Je to tak? Jo. Což si myslím, že je naprosto jako přirozená věc. Je. Určitě jo, a my jsme to tak brali. Zkrátka je to tak a přestali jezdit a i přestali jsme se scházet. Samozřejmě určitě v nějakém kontaktu jste s tvojí dcerou, ne, to je vlastně vaše poslední inscenace, ta ještě nemá úplně odehráno vlastně to, co by potřebovala. No určitě ne. Jsme to hráli, teďka to nemám spočítané asi 5krát. To jo. Znamená, že potom skočíte do nějakých oprašovaček a pojedete dál? No, teď jsme byli jsme nad rozhodnutím, co dál. Protože většinou to bývá tak, že už jsme od ledna chtěli natočovat novou hru, protože tady ta hra by v normálním režimu už teďka umírala. Na jaře bychom ji opustili. Jo, že bychom si zahráli těch 20-25 představení a bylo by to. Což je krásné číslo. No. A bylo by to. Někdy to mám i jako trochu souběh, že hrajeme dvě hry na jedno a to málo kdy. Ale zkrátka jsme narazili na to, že zkoušet nemůžeme. A tak jsme se rozhodli, že tu hru pozdržíme a že se oprášíme, až bude, až nastane čas. Máme tady dotaz na chatu. Jak jsou divadla pro ochotníky vybavena technicky? Mají dobře zpracované podklady pro hostující soubory? Což se asi u vás týká těch městských, meziměstských divadelních her. Teďka pokud myslí naše divadlo? No obecně. Vy často jezdíte, takže se setkáváte s tím, jaká je tam technika a obecně i k vám jezdí soubory. Takže taky tak. Bývají divadla, asi bych to rozdělil tak na 3 kategorie. Divadla vesnická, která nemají vůbec nic, takže tam si vozíme aparaturu, světla, všechno. Víš, to jsou třeba ty, jak tam byla ta tělocvična. Jo. Potom jsou divadla, které jsou vybaveny už z nějakých 70. let, což se týká i nás, ale furt ještě tu výbavu máme. A potom jsou divadla, které jsou vybaveny moderně v dnešní době. To vždycky někam přijedeme. Třeba do Chlumce nad Cidlinou. Do Chlumce, ano. A když se přijeli poprvé, tak no. To je co? Tam to je krásný. Ale říkám, většinou to zjistíme dopředu, co si máme výjíst, takže to je dobrý. My se na závěr podíváme na pár momentek, abychom viděli vlastně, jaký jste soubor. Takže to je Vysoký. To je, ale tady vidíme, máte všichni stejná trička, vypadáte bezvadně, tady je prostě... Tohle je poslední hromadná fotka. Poslední hromadná fotka před covidem. Před covidem, ano. To je vlastně při poslední hře. Tohle to je Vysoké. Klasika Vysoký, ano. Klicperův chlumec. To je Klicperův chlumec, to je krásná fotka, tu jsem vymyslel já. A ano, je mám báječně vidět do obličeje. Tohle to už vidíme roušky, dvoumetrové odstupy. Tohle je taková specialita, to je focený loni přesně touhle dobou. Někdy tak březen, duben, kdy se to zastavilo. A my, když jezdíme někam na zájezd, tak máme pravidelný rituál. Pardon. Pravidelný rituál, že si dáváme v autobuse frťana v první zatáčce. Ta první zatáčka je asi 50 metrů od divadla, takže to musíme stihnout. No, ale teď jsme nemohli jet a co s tím frťánem, že jo? Tak jsme se v té zatáčce sešli a v ten den, kdy jsme měli hrát divadlo, jsme si toho frťána v té zatáčce dali. Ale měli jsme rozestupy a měli jsme roušky. Tak a tohle to vypadá velice tak divadelně. To mám ráda, tyhle ty okamžiky divadla. To je návrat, to je fotka asi někdy z půlnoci, kdy jsme se vrátili vítězně z Miletína. Už nevím z kterého, ale je to po Miletínu. Miletínské divadelní jaro, ano, takže výborně vidím uprostřed sestru, režisérka pyšná na to, že to vyšlo. Tak a tu fotku jsem si nechala na závěr, protože je to z Pardubického festivalu Pernštejnlav, což je zase můj festival a jsem hrozně ráda, že jste tam přijeli a že jste se vyfotili v tom našem srdíčku a doufám, že letos snad ten festival bude. Kdyby jsme tam někdy hráli, já bych poprosil trochu stáhněte tu teplotu. Tehdy bylo asi 35, to nádvoří bylo rozpálené, to bylo peklo. A to sice jo. Ale my máme za sebou vlastně 5 ročníků, chystáme 6. A na tomto festivalu, přátelé, neprší. Je to open air, na kterém neprší. Tak, protože už jsme dávno přetáhli, tak já ještě řeknu, že za námi je obraz Tomáše Miro Záhoříka, který se jmenuje Strom u lesa. Samozřejmě je na prodej. Vysíláme z Galerie Václava Havla. Dnešní stream pro vás opět připravilo Volné sdružení východočeských divadelníků. Děkujeme za podporu Centrum uměleckých aktivit. A příští týden, 8. dubna, bude Josef Jan Kopecký mluvit s Veronikou Stašovskou, herečkou Českotřebovského triária. Takže zase skočíme trošičku někam jinam. A kdybyste nám cokoliv chtěli říct, tak nám napište e-mail, chat, cokoliv. My jsme připraveni a jsme strašně moc rádi za vaši odezvu, která je pozitivní. Tak Honzo, děkuji, že vlak přijel z Meziměstí až do Hradce Králové. Doufám, že všechno klapne. Tak jakože klapne, že se uvidíme s inscenací s tvojí dcerou nesoutěžně na Červeném kostelci, soutěžně na Miletínském divadelním jaru. Uvidíme, jak to dopadne v tom kostelci, to bojím. A že to zkrátka bude fungovat a že už to snad je všechno za náma. Dobře. Hele, jsou ty Velikonoce, já tady pro tebe něco mám, slepičku, a když budeš zpívat, tak ti i vajíčko snese. Ale jestli bude malovaný, to nevím. Dobře, já bych s tím zpěvem, prosím vás, začala, až se odpojí kamery. Takže mějte se krásně a příští týden ve čtvrtek v 18 hodin zase na viděnou na kanálu YouTube Volného sdružení východočeských divadelníků. Hezké Velikonoce. Ahoj všem.